muflon. Ty vole, to je krás. To se málo kdy si vychytá, viď? Ty vole. Ty vole, jak se tam sedí, ale vzadu pěkně. Ty vole, to musí být nádherná práce. To je Bratislava, ty vole. Slováci. Jsme zdravili. To jo, ale on neví, že jsme Češi. Ale další to vole. Další. Má ty to vynulé na jedině Slováci. Ty vole, ze Slovenska ho šijet. To musí být nádhera. Po Dunaji. Vy? Doveze víc euro než my, vole. Ještě to vlastně nebylo taky to. Klid tam na lodi. No, v Německu ještě. To je Němec už. To jak je to dlouhý, ještě. Tady má bydleníčko pěkný, satelit, ale si krás. Ještě ty mají prácičku, to fakt je. Ale kolo, když se lidi jak jezdí po kolo, to je něco, ne? Kde vidíš? Jo. Čau ty debile, se zdravím nejasi ty. Čau za druh. Já kde je vole. No to je něco nádherného. No ještě dožene, ne? Ty jo. Nebo stojí, ty vole. Nestojí. A jedou vám ty koláce vůči? Myslím, že tohle jako... Kolik to může jet? Pět? No. A nejede to bylo. Ještě to je relax, to není práce. To je relax, ale... To je náhoda. A my v tým Maltě tam zablácení, ty jo. Tak musíme jít, ty vole, dostal do jedné. Tak šnula, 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 vodní prostě. Šup, nejdou, šup. Není voda, nejde. Šup, šup. Paráda. Tak tohle dostavení nezostává. To se povedlo, ne?